hostem 6.10. je herečka Klára Isová. Myslím, že ji nemusím nikomu představovat, je dostatečně známa. Klárko, mě by zajímalo, prošla z hodně filmů, hodně divadel. Zanechal některý film na tobě takovou stopu, že si změnila názor na některé části svého života? To je zajímavá i zároveň těžká otázka, protože Filmy i divadelní hry, kterými jsem prošla, tak jsou součástí mého života a nějak mě ovlivnily. Ale určitě jsou nějaké příběhy, které mě asi inspirovaly. A myslím, že jeden z jakoby nejinspirativnějších a nejsilnějších zážitků z filmu jsem měla s dokumentem e, o panu Vintnovi. E, protože je to vlastně dokument, který poukazuje na jeho čin, který se stal během druhé světové války, kdy on zachránil přes 600 židovských dětí, který odvezl z Československa. A vlastně pan Vinten, který dneska pořád žije, je mu přes 100 let, tak je pro mě stělesněním toho, že i když všechno je proti vám, i když ta doba je nesnadná, všichni kolem tvrdí, že se nedá nic uskutečnit, že se nedá nic udělat, tak on prostě vymyslel způsob, jak ty děti odsaď i během války dostat. A myslím si, že to bylo jenom tím, že prostě se rozhodl, že to udělá, že to dokáže a že nezůstal sedět a jenom přemýšlet, ale že šel do toho života a něco začal dělat. Takže mně se hrozně líbí to, že on šel a konal. My jsme se když jsme se měli bavili o tom, že v podstatě existuje něco jako, dalo by se říct, silná myšlenka. A ty jsi to taky říkala v tom rozhovoru. Co pro tebe znamená myšlenka? Nebo dokážeš rozlišit, jako jestli myšlenky mají vliv vůbec na život? Je způsob myšlení důležitý? No rozhodně, já myslím, že je docela dobrý se naučit ty věci nějak kontrolovat nebo být vědomý, nenechat to jen tak jakoby plynout a nevšímat si věcí. Já věřím v energie, mám ráda spoustu věcí, které se týkají ezoteriky, ty věci prostě zkoumám, mám ráda i samozřejmě psychologii, protože nejenom, že je to důležité pro to moje povolání, ale i mě to zajímá jako člověka, ty věci zkoumám, jak fungují, jak třeba se určitých věcí ve svém životě zbavit, zbavit se nějakých třeba problémů nebo úzkostí nebo nějakých traumat, který máme prostě z různých období svého života nebo z dětství. A samozřejmě to myšlení k tomu patří. Dneska se furt propaguje to pozitivní myšlení a tak a já opravdu v to věřím, je to strašně moc důležitý, ale samozřejmě jak k tomu dojít. Je spoustu verzí a každý si může najít to svoje, ale věřím, že ta síla myšlenky je opravdu velmi mocná a že ovlivňuje náš život ovlivňuje naše okolí. Dobře, to je síla myšlenky. A teď z druhé strany ještě víříš ve splnění přání, které si někdy člověk usmyslí. Mm -hmm. Ještě tak, já mám totiž kamarádku, které se stalo, že prostě si přála, prostě, aby nějaký muž miloval, a to přání bylo splněno. Samozřejmě s tím, že ona namilovala jeho. Máš taky nějaký takový dobrý zážitek? Já mám spoustu takových zážitků. Mně se to právě potvrzuje v, každém, v každodenním životě. Jo, tyhle ty věci. Já pořád vidím nějaké znamení a potvrzování těchto těch věcí, které zkoumám. Takže já si někdy něco přeju a a, a, vyplní se mi to strašně rychle, ať už se to týká právě práce, nebo že potkám nějaký prostě zajímavý lidi, a nebo jenom požádám, aby mi ty andělé, nebo ten vesmír, nebo ten bůh, to je jedno, jak to nazýváme, pomohli třeba nějakou věc vyřešit a vždycky dostanu nějaký znamení, který mě na to navede, který mi pomůže. A všimla jsi, že nahoře jsou vtipálci a taková ty přání, které jsou nedomyšlená, plní daleko rychleji? Tak já myslím, že to nejsou vtipáci, že to je jenom odraz, naš, jako jak my si třeba přejem. Takže je opravdu důležitý správně formulovat. Ale sa, samozřejmě nejenom to formulovat mentálně, ale i v tom srdci, protože to srdce má mnohem větší energii než ten mozek. Takže je důležitý třeba i to naše přání vysílat s určitou emocí. A, a vždycky je důležitý, podle mě, aby tam byla v tom radost a láska. Aby to bylo dobro prostě pro, pro tuhle planetu i pro vás. Tak já mám pro tebe překvapení. Jednak, když jsme hovořili o síle myšlenky, tak ti jednu sílu myšlenky věnuju. Děkuji. To je tvoje knížka. Ano. Děkuji. Ráda si ji A ještě mám pro tebe malé překvapení od Majdalenky z mateřské školy Paletka Litoměřice. A Hadej, co na tom je. Wow, tak to je nádherný obrázek. No, andělíček, nebo motýlek, nebo ptáček Fénix, už to vidím, rádio Fénix, dokonalá reklama od Majdalenky. Myslím, že to je nádherný obrázek a mně se strašně líbí ty zlatavý barvy, to je úžasný, to se moc povedlo, děkuju moc. Takže já ti přeji, aby to zlatavé slunce pořád svítilo na tvůj život, aby ti fungovala síla myšlenky, protože jsi opravdu úžasná žena. A ještě pro tebe mám malé překvapení. Dobrý večer, Klárko. Dobrý večer. Já jsem tady za humanitární združení Perspektiva a taky jsem vám přinesla malý dáreček to je ptáček Fénix, teď už nepotřebuju nápovědu, teď to jasně vidím. Děkuju moc. Opravdu je to ptáček Fénix a ještě se vás zeptám, přijdete někdy na Fénix Radio? No přijdu, dneska jsem tady byla poprvé a ráda se přijdu zase podívat někdy na vás a ráda si s váma popovídám. Takže my se budeme těšit a naschledanou. Děkuji, já se taky budu těšit, bylo to moc fajn.